Call of Duty Warzone Pacific dneska vyjde pro vás všechny a v dnešním videu vám řeknu, jaké zbraně se vyplatí hrát ve Vanguard Royal. Čau, já jsem Alisbák, vítám tě u dnešního videa a v dnešním videu se zaměříme na mod Vanguard Royal, ve kterém můžete hrát všechny Vanguard zbraně se všemi deseti attachmenty. Nebudeme se bavit o klasických Battle Royalech, který vyjde dneska v 18.00, kdy bude Caldera dostupná pro všechny. Bavíme se pouze o Vanguard Royal. Za chvilku vám řeknu proč. Ještě než začneme, tak chci říct, že dnešním dnem mi Twisto navýšilo kredit, takže pokud si zaregistrujete na Twisto přes můj odkaz, který najdete dole v popisku videa, nebo se zaregistrujete s kódem Addisbug, tak vy i já dostaneme 500 korun. Díky moc všem za registrace. Můžete těch 500 korun využít třeba na slevu na Call of Duty Vanguard, kdybyste si chtěli expit zbraně rychleji, a nebo na koupy Battle Passu nebo dárku pro někoho, když jsou ty Vánoce. Každý den taky streamu na Twitchi, tak doraž na Twitch, dole v popisku videa odkazy. Děkuji všem kteří dorazili na včerejší stream, bylo vás 1400. Děkuji za podporu, jdem se vrhnout na video. Jenom ze začátku bych chtěl ještě zdůraznit, že se nejedná o video, kde vám ukazuju, jak si postavit zbraně. Dnešní ráno jsem strávil ponořený ve statistikách a dneska vám ukážu statisticky nejlepší zbraně plus moje nějaké doporučené buildy, ale nebudu okecávat ty attachmenty, jenom vám řeknu u pár zbraní, proč jsem to tak udělal a jak byste si je mohli postavit. Ale video na Season 1 loadouty samozřejmě ještě vyjde. Ty zbraně se ještě nerfnou, bafnou, takže by bylo nesmyslné to dělat a hlavně by to nešlo udělat den po vydání. Takže dám se na to vrnout. Statisticky jedno z nejsilnějších árek i dobře hratelných je STG44. Tady můžete vidět build na long range, takhle když si STG postavíte, tak nebudete rozhodně litovat. Tenhle build jste mohli vidět v mých posledních videích. Co se týče optiky, tak se hraje 2,5, je mi docela příjemná, občas je mi to málo, nebudu lhát, ale můžete vyzkoušet tady tu variabilní optiku, která má přiblížení 4,8. Jenom rekapitulace těchto attachmentů, všechny tyhle attachmenty vám zlepšou bullet velocity, damage range, a hlavně pokud zbraň má možnost Vital Perku, tak díky Vital Perku budete dávat stejný damage do hrudi jako do hlavy. Jo, je to tak, Vital Perk je docela super. Co se týče silencerů, tlumičů, tak na dálku se vyplatí hrát vždycky MX Silencer, protože Mercury Silencer vám zhoršuje damage range a to nechcete. Pokud byste nechtěli hrát Silencer, nemusíte, můžete třeba hrát, pokud by zbraně měla větší recoil, Je 28 kompenzátor, který zlepšuje recoil, ale abyste nebyli vidět na radaru, tak pak nemůžete hrát, nebo jako by můžete, ale půjdete vidět, tuhle munici, která vám zlepšuje bullet velocity, takže vždycky, když budete stavit zbraň na dálku, tak doporučuji tento typ munice, ale můžete hrát Sapsonic munici. To znamená, že kdybych hrál Subsonic munici a nehrál bych Silencer, ale třeba kompenzátor, tak i s tím letím buildem bych nebyl vidět na minimapě. Ale přijde mi daleko lepší hrát munici na dálku a k tomu MX Silencer. Protože STG tolik nekopé a jde úplně v pohodě udržet. Takže jenom taková rekapitulace attachmentů, proč jsem to takhle postavil. STG je dost silné i na blízko, jako takový SMG build, jenom musíte si dávat pozor, abyste stříleli do hlavy nebo aspoň do hrudi, protože pokud budete misovat hruď a hlavu, tak ten time to kill nebude tak silný. Vybral jsem i jednu z nejsilnějších marksmanek a to je M1 Garant, zase postavená na dálku, na long range, jenom problém u M1 Garant je ten, že musíte trefovat hlavu krk nebo hruď. A co si budem? M1 garanty tapovačka, je to Mark Takže ten fire rate a recall není úplně nejlepší. Každopádně, pokud si M1 garant takhle postavíte, můžete vidět, že tady mám 3,5 optiku, můžete hrát i klidně 2,5, pokud se vám s ním bude hrát dobře. A budete střílet hlavy a krk, tak budete vymazávat nepřítele, protože M1 garant je lehce broken. Co se týče Marksmanek, tak chci zmínit ještě G43, která má lepší time to kill do krku, do břicha a do končetin, ale primárně se snažíme mířit na hlavu. Takže G43 taky není špatná. Volba, ale M1 Garant je za mě lepší. Po STG a M1 Garandu je za mě nejsilnější zbraň Bren, což je LMGčko. Tenhle ten build je na long range a pokud si vzpomínáte na moje video, ve kterém jsme řešili ADS Bloom, pokud nevíte, co to je ADS Bloom, vpravo Pravonáhoře karta, podívejte se, je to hodně důležitá mechanika, která přibyla do Call of Duty Pacific, tak Bren má nejlepší ADS Bloom a proto je to skvělé LMG na dálku. Nejenom, že Bren je silný na dálku, ale dá se postavit i na close jako uvozovkách SMG build, který docela maže lidi a nepřijde mi chytrý hrát LMGčko jako SMGčko, když v základu má brand pomalé ADS, -ko, ale jenom chci zmínit, že pokud byste si udělal takový short build na blízko, tak můžete vymazat lidi taky docela dost rychle. Další silný ARK, který stojí za zmínku, je AS44, která je postavená na mid close range. Pokud si vzpomínáte, AS44 nemá dobrý ADS Bloom, takže se moc nevyplatí stavět na dálku, protože si vyplýtváte spoustu attachmentů, který vám zlepšují accuracy. A takhle postavená AS44 si myslím, že by byla skvělá sniper support. Po AS44 tady máme NZ41, taky silné AR, které jsem si postavil stejně jako STG -čko nebo Bren na Long Range, jenom bych chtěl tady zdůraznit perk Akrobatik, díky kterému máme rychlejší movement speed a sprinting move speed, můžete taky hrát perk Frenzy, díky kterému rychleji regenerujete život po killu, můžete si klidně tenhle perk equipnout, není to nic proti ničemu, ale hrajeme tady ARko a ten movement speed se vždycky hodí u druhého perku vždycky doporučuji hrát fully loaded. Z jednoprostého prostého důvodu, piknete loadout a máte plnou munici. Další AR, které stojí za zmínku, je automaton, postavený zase na midrange. Ten byl tu už jste mohli několikrát vidět. A poslední AR v dnešním videu, je Volkstungever, neboli Volk, který je, jak už jste zase mohli vidět několikrát, postavený na long range a tenhle ten build je dobře postavený na dálku. A teď už se přesuneme k SMGčkům. Jedno z nejsilnějších SMGček je Oven Gun, postavený na close range, recoil booster, aby jsme měli rychlejší fire rate, krátký barel, Sapsonic munici, aby jsme nebyli vidět na radaru, 72 raný zásobník, akrobatik a fully loaded perky, optika Slate Reflektor, a můžete klidně hrát e, Nidar model 47, optiky budeme ještě probírat, mě docela vyhovuje tento Slate Reflektor a stok na blízko. Jedno z mých nejoblíbenějších SMGček ve Warzone Pacific ve Vanguard Battle Royale je Vanguard Spagin. Vanguard Špagin má skvělý time to kill, je trošku horší než Oven Gun, ale má daleko rychlejší fire rate a nemá zásobník nahoru. Tady můžete vidět takový provizorní build, který jsem zkoušel, pozor Špagin je opravdu nablízko, dá se postavit více způsoby, ale postavíme si ho pořádně až v season 1 na loadoutech. O Špaginu je nejsilnější SMG Thompson neboli M1928, zase postavená na close. Pozor, pokud u Thompsona nebo u kterékoliv jiné zbraně zvolíte zásobník, ve kterým máte statistiky, že vám zvětšou damage, ale snížou fire rate, tak ta zbraň bude mít pomalejší time to kill než bez tady toho zásobníku. Pozor na to, spousta z vás by si myslela, že kdyby si ekvipnula tenhle ten 50 raný zásobník, tak byste sice dávali trošku větší damage, ale stříleli byste pomalej, takže to je k ničemu, takže proto třeba 100 raný zásobník, tak jenom abyste to chápali tu mentalitu těch attachmentů u Vanguard zbraní. Nejedná se pouze u zásobníků Tomsna. Tak to mějte na paměti. O tom tady máme oblíbenou MP40. Není to nejsilnější SMG, ale je pořád skvěle hratelná. Můžete si zase všimnout, že u SMG, který nemají tak velký fire rate, tak se snažím používat recall booster, který vám zrychlí ten fire rate, ale zase tady mám subsonic munici, aby jsem nebyl vidět na radaru. Takže MP40 není vůbec taky k zahození. O MP40 tady máme StenGun, který není úplně nejsilnější, ale za zmínku taky stojí. A Type 100. Jak můžete vidět bez zásobníku, je to broken, musí se to fixnout. Warzone Pacific má pár chyb, to se dalo čekat, takže musíme počkat na nějaký patch. Tím, že Type 100 není úplně broken, jak jsme si mysleli, protože v avantgardech byl, ale za zmínku rozhodně taky stojí. Hlavně má Vital Perk. Co se týče vanguard odstřelovacích pušek ve Warzone, tak za mě nejhranější karka, zase jsem pro vás udělal nějaký build, který jsem zkoušel, ale co mi u pušek hrozně vadí, je retikl u skoupu, který je bílej. A přijde mi, že Bullet Velocity není taky nic moc extra, takže se těším, až budu zase hrát svisku, ale jak říkám, ty zbraně, ty statistiky se ještě do budoucna hodně změní. Ale teď je za mě nejhranější snipa Karka, nebo Gorenko Anti-Tank Rifle Gun, která má extrémně pomalý ADS, -ko, ale má daleko lepší bullet velocity než Karka. Bohužel build tady nemám, protože zbraň je obsažená v Battle Passu a nemám ji ještě vyexpenou, ale nebojte se, já to stihnu do Season 1 loadoutu. Co se týče brokovnic, tak za mě jsou dvě broken brokovnice, nemám je bohužel ještě vylevelovaný, ale koukal jsem na statistiky a na některý streamery. A první brokovnice, do které když si dáte hořlavý náboje, tak budete úplně mazat lidi. A tou brokovnicí je Einhorn Revolving. A druhou broken brokovnicí nemůže být žádná jiná brokovnice než Combat Shotgun, která snad dává na jedničku do těla úplně vypínáka. Takže tahle brokovnice je taky broken, takže si ji ještě užívejte, než se nerfne. Taky nesmíme zapomenout na pistole, který jdou do Akimba. Nejvíc broken pistole ve hře je machine pistole, který když si postavíte v Akimbu na hipfireování s největším zásobníkem, tak taky extrémně rychle budete mazat lidi. A taky nesmíme zapomenout na revolver, který můžete použít taky v Akimbu a ještě si tam můžete dát snake shot náboje, a to je revolver top break. Takže taky extrémně broken. Co se týče lítl příslušenství, tak jak jistě víte, v dnešním videu, který se pro vás vydávali v 6 hodin ráno, pokud jste ho neviděli, vpravo nahoře vám zase vyjde karta, koukněte se, říkáme tam opravdu důležité informace ohledně Warzone Pacific, tak se nám bafnuli Claymory, fragranáty a Molotovy. Ve Verdansku jsme hráli převážně Semtexy C4, ale ve Vanguard Battle Royale doporučuji hrát granáty, které jsou bafnuté a jestli máte daleko větší zábava, můžete hrát i Molotovy, anebo taky nesmíme zapomenout na Throwing Knife, kterým daunete full vyšildovaného nepřítele do hrudi a do hlavy, ale mně se to zatím nepodařilo, takže já mám nastavené granáty nebo Molotovy. Ve Vanguard Royal byste měli změnit i taktické příslušenství, protože nemůžete použít Harbý senzor, ale můžete použít s tymi, který nově nejenom, že vám rychleji zregenerují život, a taky vám dají takový movement boost a je to hodně znát, takže s tymi jsou super. Co se týče perků, nejhranější perk ve Vanguard Royal určitě iod, jak jsem řekl, bafnuli se lítl příslušenství a EOD vás bude víc chránit, Overkill nebo Ghost, nebo i Restock, abyste si mohli restockovat třeba s tymi, a třetí perk slot, každopádně a nebo Combat Scout. Tak jo, teď se mám dal takový tip, jaký zbraně byste měli ve Vanguard Royal hrát, jak si je plus minus postavit a jaký zbraně byste si měli vyexpit v plandru, který přijde dneska v 18.00. Tak já doufám, že se ti dnešní video líbilo, pokud ano, dej like, dej odběr, ať už ti nic neuteče a uvidíme se na streamu nebo u dalšího videa nebo na mých sociálních sítích, třeba jsem teď hodně aktivní na Facebooku a Instagramu. V popisku všechny odkazy. Vždyť to znáte, uvidíme se zatím, ahoj.